Sníženina karpatské předhlubně vznikla při karpatském vrásnění ve Druhohorách a Třetihorách. Na území dnešního Slovenska se formovaly vrstvy usazenin, které se spojovaly v horská pásma, a ta se pomalu přesouvala v podobě rozsáhlých příkrovů na pevný český masiv. Ten na obrovské tlaky horských pásem reagoval vznikem hlubokých zlomů a trhlin. Podél těchto zlomů pak celý střed karpatské předhlubně poklesl a v zápětí byl zaplaven mořem. Naše poznávání geologie východní Moravy začneme na hřebenech Pavlovských vrchů. Ačkoliv se to nezdá, všude kolem nás se rozkládalo ve Třetihorách nádherné, teplé, prokysličené moře. Z vrcholu svatého kopečku u Mikulova se nám otevírá nádherný pohled do krajiny, do rovin Vídeňské pánve. Vídeňská pánev se rozkládá na území tří států, jedná se tedy o Rakousko, Slovensko a Českou republiku a svou rozlohou v podstatě kopíruje Dolnomoravský úval, alespoň tedy na našem území. Výplň Vídeňské pánve je tvořena především mořskými sedimenty, jedná se tedy o písky, jíly a řasové vápence. Pojďme se tedy společně vypravit za důkazy existence tady posledního moře na Moravě. Výraznou dominantou Vídeňské pánve představují Pavlovské vrchy. Pohled návštěvníků přitahují jejich bělostné skály, jarní mozaika rozkvetlých stepí i vinohrady na sluncem ozářených stráních. Vápence, které budují Pavlovské vrchy, jsou však o mnoho starší než okolní usazeniny Vídeňské pánve. Vznikly totiž již ve Druhohorách. Vápence, ze kterých je budována pálava, si můžeme prohlédnout také na nádvoří Mikulovského zámku. Že jsou mořského původu, vidíme i na vystavených skamenělinách, které si zde můžeme také prohlédnout. Pokud chceme lépe poznat geologickou stavbu Pavlovských vrchů, je úplně ideální vypravit se k jeskyním Naturoldu. My se právě nacházíme u vstupu do těchto jeskyní v bývalém lomu, ve kterém jsou krásně odkryty Ernstbrunnské vápence. Tyto vápence obsahují poměrně hojné skameněliny, objevují se tam ty, které v podstatě bychom mohli vidět i na nádvoří Mikulovského zámku. Ernstbrunnské vápence vykazují jurské až spodnokřídové stáří. Tady na Turoldu dochází také k častému zkrasovění těchto vápenců a proto se tady objevují také jeskyně zmiňované, které jsou zimovištěm netopíru. Mimo to je pro zájemce o geologii u jeskyní na Turoldu připravený geopark, kde si mohou prohlédnout vzorky hornin z Českého masivu i západních Karpat. Nacházíme se v opuštěné pískovně v Mušlově. Zde máme opravdu krásný doklad existence posledního moře na Moravě. Jedná se o mocná souvrství písků a dále o řasové vápence. V píscích i v řasových vápencích se nacházejí poměrně hojné skameněliny a když se sem vypravíte, tak určitě neodejdete s prázdnou. Řasové vápence představují zpevněné horniny, které se vyskytují v našem moravském terciéru. Jedná se o horniny, které vznikly nahromaděním velkého množství schránek červených řas. Ono se jedná o řasy, které jejich stélky jsou vlastně inkrustovány uhličitanem vápenatým a protože porůstaly ve velkém množství právě mořské dno, tak díky nim těm nárůstům vznikly právě tady tyto mocné lavice řasových vápenců. Když najdeme řasový vápenec, tak v tom vápenci uvidíme takové malé bílé kuličky. To jsou právě zbytky kolonií červených řas. Vídeňská pánev je důležitá také z ekonomického hlediska. Pro stavební průmysl se zde těží písky a jíly a známe odsud těžbu také hořlavin. To znamená, těžily se tady lignity, především dubňanské lignitové sloji a dále je Vídeňská pánev významným kolektorem ropy a zemního plynu. Díváme se společně do Moravské brány. Ta Moravská brána je součástí takzvané karpatské předhlubně, která se dělí dále na Ostravskou pánev, právě Moravskou bránu, Hornomoravský úval, Vyškovskou bránu a Dýskosvratecký úval. Všechno jsou pozůstatky opravdu moře s tím, že
tady tyhle ty dva kopečky, ty jsou pozůstatky Devonského moře, čili jsou tam devonské vápence s devonskými skamenělinami. Stejně tak ten další kopec, na kterém vzadu úplně se nachází hrad Helfštín, ten je budován právě spodnokarbonskými horninami, to znamená slepenci, drobami a břidlicemi. A úplně nejmladší a poslední moře je právě tady dole a tvoří tu výplň té karpatské předhlubně. To je znamená, to je moře třetí horní. To sem proniklo v podstatě, když se vrásnily Karpaty, karpatský oblouk. Při našem putování karpatskou předhlubní jsme se dostali až do Vyškovské brány. Zde v obci Luleč se nachází také jeden z dokladů výskytu posledního, tedy třetíhorního moře na našem území. Když se podíváme na dočasný odkryv, který se zde nachází, tak vidíme především souvrství jílů. A v těchto jílech se nachází poměrně velké množství skamenělin ústřic. Díky stavebním pracím můžeme spatřit vrstvy mořských sedimentů se skamenilinami po několika milionech let. Bohužel s novou výstavbou se místní ústřice opět pohřbí. Třetihorní moře oplývala velkou hojností života. Vyskytovaly se zde červené řasy a plno zástupců bezobratlých i obratlovců. Lokalita Podbřežice je unikátní i z evropského hlediska. Zdejší vápence, které vidíte ostatně za mnou, jsou budovány mechovkami, které vytvářejí takové kulovité kolonie. Z karpatské předhlubně si uděláme krátký výlet na jihovýchod naší republiky. Do takzvaného flišového pásma západních Karpat, kde v téže době, kdy karpatskou předhlubeň a vídeňskou pánev zaplavilo naše poslední moře, probíhala vulkanická činnost. Uprostřed Bánova se nachází víceméně unikátní lokalita vulkanismu, který je takový speciální pro Českou republiku. Jedná se o vulkanismus andezitový. My tady na této lokalitě vidíme takzvanou vulkanickou brekci. Jedná se tedy o usazenou horninu, ale tato hornina je tvořená vlastně vulkanickým materiálem. To znamená, že jsou tam ostrohrané úlomky, tvořené právě tou horninou, o které jsem se zmiňoval, tedy andezitem. Mimo ten andezit se tady dají najít dokonce přepálené jílovce a tyto jílovce se označují v geologické praxi jako takzvané porcelanity. Tato lokalita se označuje v Bánově jako takzvaný hrad, případně podle tří křížů, které jsou vztyčeny na tady této lomové stěně, se označuje jako kalvárie. Během našeho filmu jsme poznali geologickou historii západních Karpat, která začínala před 150 miliony lety a končila před 15 miliony lety. Poznali jsme vápencová bradla na Pálavě u Mikulova, prošli jsme si bouřlivou sopečnou historii karpatského fliše a dostali jsme se také na dno třetíhorního moře, našeho posledního moře v České republice.